Dobrý den, dnes budeme mluvit o té akci v Belgorodské oblasti, o přísunu a integraci nových zbraňových systémů do ukrajinské armády a v neposlední řadě o formování té nadcházející útočné ukrajinské operace. Ta akce u Belgorodu má zhruba takové tři roviny, nebo měla tři cíle. Za prvé je to jakýsi průzkum bojem, to, co se nazývá reconnaissance někdy. Za druhé je to samozřejmě psychologické působení na ruské obyvatelstvo. A za třetí tím cílem bylo natáhnout další ruské síly do této oblasti, v ideálním případě ruské síly z ukrajinské fronty. Pokud jde o to první, tu první oblast, to znamená ten jakýsi průzkum bojem, tak ukrajinská strana, která vyslala, připravila ten ruský legion, věděla, že ta opatření na hranicích směrem na Belgorod jsou nedostatečná. Nicméně i ten samotný průběh té operace ještě více překvapil tu ukrajinskou stranu, jak moc jsou nedostatečná ta opatření. Na tom hraničním přechodu bylo zhruba 7 vojáků, to znamená částečně pohraničníci, doplnění mobilizovanými vojáky, kteří měli jenom lehké zbraně, takže ty nebyli schopni klást odpor, a když viděli tu kolonu, která se na ně řítí, tak vlastně začali utíkat. Během několika chvil byly posíleny dalšími ruskými vojáky, nicméně došlo k jakémusi chaosu a dokonce k přestřelce, tedy chybné přestřelce mezi těmi ruskými silami. Žádný tedy velký odpor to nebyl, ten byl rychle překonán a potom ta kolona těch vozidel, těch tanků BVP, těch Humvees pokračovala dál, získala ty dvě vesničky a vlastně vybudovala jakési takové předpolí. Poté Rusové vyslali do té oblasti ty síly rychlé reakce pod FSB, ale ty byly i rychle vlastně spacifikovány tím útočícím ruským legionem, takže se tam podařilo vybudovat vlastně ten první až druhý den nějaké to předpolí a potom teda vlastně až došlo k tomu, že tam Rusové stáhli ty podstatnější síly. Co to říká? Svědčí to o té nedostatečné ochraně těch ruských hranic, to znamená ty pohraniční jednotky neměly dostatečné vybavení, neměly protitankové zbraně, evidentně jsou pořád díry v tom nějakém fortifikačním opatření, to znamená v těch protitankových zátarasech, v těch zákopech a tak dále. A lze předpokládat, že takhle to bude vypadat na celé hranici. To je samozřejmě velmi důležitá informace pro Ukrajince. Vzpomeňte, jak jsme v jednom tom videu říkali, že vlastně Ukrajincům teď jde o neustálý přísun informací o té ruské straně a pozorování té ruské strany. Na druhé straně to, že to vypadá tak špatně na té hranici, samozřejmě ví i ruská strana. A ruská strana teďka ví, že ukrajinská strana to ví. To znamená, že budou muset věnovat velkou pozornost budování dalších tedy opatření na těch hranicích a přísunu sil, což samozřejmě bude jejich kapacity vázat, a o to Ukrajincům šlo. Tím se dostávám k té druhé části, druhému elementu té belgorodské operace, a to je to, že tam vlastně se Ukrajincům podařilo do cíle toho, že tam Rusové museli nasunout síly, přesunovala se tam 74. motostřelecká brigáda a je evidentní, že části této motostřelecké jednotky tam zůstanou i po té akci, kdy se ten útočící ruský legion stáhl, čemu došlo v průběhu včerejška, ale části tedy těch ruských motostřelců tam zůstanou, protože samozřejmě je to evidentní, že ta hrozba nadále trvá, a Ukrajinci toho využili a
ostřelují ty ruské jednotky několika typy dronů. Byly tam útoky těma malýma dronama, které schazují tu munici na ta vozidla ruská, ale byly tam i už útoky hloub v tom území té belgorodské oblasti těmi sebevražednými drony. Takže přesně to, co chtěli Ukrajinci dosáhnout, natáhnout tam Rusy, způsobit tam koncentraci těch sil, tak, aby je mohli ostřelovat. To bude v následujících dnech pokračovat. A ten třetí je samozřejmě ten efekt psychologický, protože se okamžitě objevila velká vlna kritiky na ta nedostatečná opatření a na těch ruských sociálních sítích od ruských military blogerů. Samozřejmě ta kritika je velmi tvrdá na ta opatření. Takže to je další ten cíl, ten psychologický. Takže velmi úspěšná operace, lze očekávat, že něco podobného kreativního ještě Ukrajinci vymyslí v dohledné době. Další věc, to je ten přísun nových zbraňových komponentů do ukrajinské armády. My jsme v těch předchozích videích několikrát mluvili o tom, proč vlastně ještě nezačala ta velká kombinovaná operace. To má řadu důvodů, jednak další secvičování těch jednotek, jednak to, že vlastně Ukrajinci nejsou tlačeni Rusy k zahájení té operace, že vědí, že ruská strana není schopna generovat nějakou velkou sílu. Ale tam ještě jeden podstatný element, o kterém bych chtěl mluvit, a to je to, že Ukrajinci pořád ještě jsou schopni nad rámec toho, co už dostali, dostávat další zbraňové komponenty. Ukrajinci moc dobře vědí, že válka je věc politická. Takže nad rámec té spolupráce armád jde ještě o to pokračovat v diplomatické iniciativě s cílem dostat ještě další zbraně. Já si myslím, že ten přelom nebo ten vrchol byl někdy právě v té lednové konferenci v Ramsteinu, kdy byly finálně identifikovány ty potřeby, které Ukrajinci mají na zahájení té velké ofenzívy. A kromě tedy těch tanků, obrněných vozidel a toho, co už dostali vlastně do té doby, se ukázalo, že je potřeba jednak zvýšit schopnosti odminovávací těch případných útočících jednotek a také zvýšit schopnosti protivzdušné obrany bojiště, to znamená protivzdušné obrany těch útočících jednotek. Tam byl položen důraz v tom lednu na té Ramsteinské konferenci a američtí, ale i evropští spojenci začali vlastně tyto chybějící komponenty dodávat té ukrajinské straně. Takže já osobně si myslím, že někdy zhruba tak v březnu ukrajinská strana už byla de facto připravena na ten nějaký velký útok. Šly informace o tom, že je stanoveno i datum toho útoku. Já sám jsem o tom mluvil někdy, myslím, v nějakém podcastu Seznamu, že ten datum toho útoku je stanoven, protože ty informace byly z těch nejlépe informovaných zdrojů. Možná, že to tak i bylo, nebo nadále je, ale samozřejmě ukrajinská strana si uvědomila, že pokud bude pokračovat v té diplomatické ofenzivě, tak se jí může podařit ještě nad rámec toho dostat další zbraňové komponenty. A podívejte se, jaký je výsledek té úspěšné cesty prezidenta Zelenského doprovozenou dalšími cesty ministra Kuluby a tak dále. Prezident Zelenský byl na návštěvě v Holandsku, kdy Holanďané jasně deklarovali tam, že oni nemají žádné limity, pokud jde o poskytnutí stíhaček ukrajinské straně, že by byli případně ochotní poskytnout i F-16. K tomu se přidala postupně belgická vláda, dánská vláda a vznikl tak vlastně už skupina zemí, které jasně deklarovaly tu svoji ochotu, což vedlo k tomu, jak jsme viděli v minulém týdnu, že konečně poskytnutí F-16 odsouhlasil i Bílý dům, protože tam bylo to místo, kde to vázlo. A takže to je jednoznačný zisk vlastně pokračování této diplomatické ofenzivy. Stejně tak jsme viděli, že Britové ještě dál projevili ochotu navýšit tu svoji pomoc. Výsledkem toho jsou jednak deklarace o poskytnutí dalších nějakých útočných dronů.
o kterých dokonce spekulují i britští experti, co to může být za zbraň, protože evidentně není ještě používána britskou armádou, ale množství útoků prostřednictvím dronů už začalo z té ukrajinské strany, takže možná už tam nějaké takové útočné drony jsou. A poskytnutí samozřejmě toho, po čem Ukrajinci dlouho volali, a to je ta delší schopnost zásahů, přesných zásahů, a poskytnutí té rakety Storm Shadow. Viděli jsme, že od té doby, co ji Britové Ukrajincům poskytli, okamžitě byla nasazená. Byla nasazená nejdříve v Luhanské oblasti a teď jsme viděli nějaké zásahy Storm Shadow v Berďansku a v Mariupolu. A už vlastně Rusové jsou znovu nuceni posouvat svoji logistiku s ohledem na tuto zbraň. Výsledkem cesty prezidenta Zelenského do Japonska, návštěvy Hirošimy, je to, že Japonci poskytnou 100 obrněných vozidel Ukrajincům, což je naprosto bezprecedentní krok v japonské bezpečnostní politice od druhé světové války, kdy Japonsko má vlastně velmi omezené možnosti své bezpečnostní obranné politiky, toho, co může, nebo co se považuje i za vhodné, že může Japonsko poskytovat. Japonsko na začátku této války poskytlo ve velkém helmy a uniformy a vojenské boty, to znamená tu nesmrtící pomoc. To, že teď Japonsko poskytuje obrněná vozidla, 100 obrněných vozidel, je skutečně na té, je bezprecedentní krok. Takže jsme i viděli to, že vlastně ta diplomatická iniciativa, další pokračující, úspěšná, přináší právě tyto další zbraně, které Ukrajinci jsou schopni zapojit do svých ozbrojených sil. A myslím, že to je možná ještě s jedním z těch důvodů, proč ještě nedošlo k té velké ofenzivě, protože v momentě, kdy k ní dojde, tak samozřejmě už je to víceméně armádní věc, ale znovu říkám, ještě ten čas na tu diplomatickou ofenzivu, která přinese ještě kvalitativní navýšení té zbraňové pomoci, tak samozřejmě to je pro Ukrajince výhodné. A tím se dostávám k tomu třetímu bodu, a to je formování té operace. Myslím, že teď skutečně vidíme, že probíhá ta ukrajinská ofenziva tou metodou, kterou známe z toho Chersonu. Že už to připomíná tu chersonskou operaci, ještě samozřejmě ve vyšší míře. To znamená, že je aktuálně koncentrace na velmi přesné zásahy řady vojenských zařízení, že Ukrajinci využívají velmi dobře i z těch zpravodajských informací, například poté, co Prigožin deklaroval, že toho 25. nebo kolikátého, že se bude stahovat z Bachmutu a ty jeho síly budou nahrazeny silami Doněcké lidové republiky, tak na cestě právě Ukrajinci zasahli ty směřující jednotky Doněcké lidové republiky, takže vidět, že ty informace mají velmi dobré, vědí, co zasahovat. Znovu říkám, ty velmi úspěšné zásahy v Berďansku, kdy zasahli vojenské zařízení, v Mariupolu, kdy zasahli velící centrum, další podobné zásahy v té chersonské oblasti svědčí tomu, že teď vše směřuje k tomu, aby jednak tedy Rusové byli nuceni přesouvat své další jednotky do Bachmutu, protože se jim hroutí křídla kolem Bachmutu, aby museli koncentrovat některé síly k ochraně hranic, protože Ukrajinci provedli ten úspěšný výpad. A na jihu se Ukrajinci dál soustředí na to zasahování ruské logistiky a s cílem tedy oslabit dál ty ruské pozice na jihu a možná zautočit právě tam. Uvidíme, ale jsem si téměř jist, že ještě do zahájení té velké kombinované operace Ukrajinci zase s něčím kreativním přijdou, zase nás všechny překvapí a těším se na to, co to bude. Sláva Ukrajině!